Dobrý den, v dnešním rozhovoru vítám Tomáše Řeháka, vedoucího vývoje ve společnosti Atlas Consulting. Je to společnost, která na Recruitment Academy Awards 2021 vyhrála kategorii kariérní stránky roku malé společnosti. Vítám vás. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já se dneska na začátek zeptám, když ty vaše stránky tak oslnily porotu a účastníky soutěže, jaký ohlas měli u kandidátů? Tak to je velice dobrá otázka, protože kandidáti jsou primární publikum. Neděláme ty stránky ani pro sebe, ani pro účely soutěže. Takže v podstatě my jsme od začátku ty stránky, když jsme spustili v nějaké minimální podobě, tak jsme sbírali zpětnou vazbu jak od našich lidí interních, tak vlastně i od těch, kteří se hlásili k nám. A vždycky jsme si ptali, když přišli na pohovor, nebo jsme se s ním bavili, jak je to zaujalo, jestli na těch stránkách získali jako přehled o tom, jaká ta firma je, co to je vlastně čeká, jestli prostě jim to dává dostatek informací. Takže ty stránky v podstatě jakoby vznikaly spolu s kandidáty, spolu s uchazeči a dneska vlastně jsou v takovém stavu, samozřejmě hladí se, že každý měsíc tam jsou nějaké úpravy, ale dneska jsou v takovém stavu, kdy ty kandidáti chodí vlastně s tím, že mají prostě přehled o tom, co je u nás čeká, do čeho jdou, v jakých technologiích budou pracovat. Super. Já ještě řeknu, že vlastně ty kandidáty, které vy hledáte, tak jsou převážně z IT. A v rekrutmentu je IT nábor dneska velké téma. ITáky chtějí všichni. Tak jak to vidíte vy, ten IT nábor? Vidíte to jako těžkou disciplínu? Já si myslím, že mám možnost se dívat i do ostatních oddělení, vlastně jak kolegové hledají třeba obchodní zastupce nebo back office pozice a tak. A myslím si, že IT je v tomhle tom hodně specifické, tím, že když se dá inzerát na že hledá prostě třeba Java programátora, tak se přihlásí většinou 0 lidí. A když si dám inzerát na obchod nebo na back office, tak ještě pořád se na to ty lidi hlásí. Ale myslím si, že ty trendy se začínají srovnávat, že dneska je stále těžší najít prostě kvalitní lidi do ostatních pozic. A myslím si, že to specifikum jakoby toho IT náboru do jisté míry se stírá, jo? Že se stává ten recruitment dneska těžším pro všechny ty pozice. Jo? Ale nemyslím si, že podle mě jako hodně lidí hledá prostě nějakou jako magii nebo nějaké kouzlo, jak ten nábor dělat, ale když je člověk jako transparentní a vlastně ukáže těm lidem, co je čeká, komunikuje s nima rychle a na rovinu, tak pak se mi to nezdá úplně jako těžká disciplína. Spíš je to takový jakoby běh na dlouhou trať, jo? To znamená, udržujete ty kontakty s těma lidma, jak se s těma bavíte a ve chvíli, kdy oni netlačíte do ničeho a ve chvíli, kdy se rozhodnou třeba změnit pozici, tak už musíte být v jejich povědomí a být vlastně první místo, kam se ozvou, kam pošlou CVčko, kam zavolají, jo? A musí vás prostě znát. To znamená, je to hodně i o tom budování brandu. A co pro vás bylo impulzem pro vytvoření těch nových kariérních stránek? Tak jednoznačně vlastně taková ta potřeba vznikla z toho, že když jsme hledali programátory, hledáme stále programátory, tak ty otázky vlastně, nebo to vysvětlení, co je u nás čeká, tak bylo neustále vlastně stejné. Jo. To znamená, jsme se snažili sjednotit tyhle ty věci na jednom místě, což jsou ty kariérní stránky, a aby ten člověk vlastně bez toho, aniž by musel se s někým bavit, tak aby si udělal obrázek vlastně o té firmě, o to, co ho čeká. A taky vlastně tím, jak jsou specificky zaměřené prostě čistě jenom na ten tech, na to IT, tak aby oslovili vlastně to svoje cílové publikum. Že máme i docela jakoby vysokou organickou návštěvnost na těch stránkách, co k nám chodí třeba z Google, tak jsou to poměrně jakoby velké počty lidí. Jo. To znamená, že snažíme se produkovat i nějaký zajímavý content, aby si tam měli vlastně co počíst a aby získali nějaký vhled do té naší organizace. Jo. Takže impulzem
bylo vlastně jakoby zpřístupnění toho, nebo jakoby větší transparentnost naší firmy. A jak moc jste se snažili být precizní při té tvorbě těch stránek? Přece jenom hledáte lidi z IT, kteří tomu kódu rozumějí, tak mysleli jste na to přitom? A ty stránky jsou celé vlastně udělané ve WordPressu a je to taková, jako, samozřejmě dalo by se to udělat mnohem jako lépe a rychleji a nějakých jakoby víc cool technologiích. Nicméně úplně to nebyl nějaký jakoby imperativ, kterým bychom se řídili, takže jsme šli vlastně cestou toho, aby jsme nejdříve měli nějaký minimální produkt, nějaký základ těch stránek a pak se to postupně rozvíjelo a nemyslím si, že, nebo respektive ten tlak na to kodování a tu kvalitu vlastně toho zpracování těch stránek, tak je spíše ze strany vyhledávačů, že Google vás třeba různě rankuje na základě toho, jak to máte dobře zpracované, jo, jestli tam jsou chyby na těch stránkách nebo nejsou, takže je tady více jakoby faktorů, ale nemyslím si, že uchazeč se nebo uchazeč spíše jakoby nějaký zájemce nebo jak to říct, když se dívá na ty stránky, takže já si zkoumá prostě ten kód. No, to nevnímáme jako nějaký tlak. Jasný. A co byste řekl, že je nejdůležitější na těch stránkách pro vytvoření dobrýho prvního dojmu pro toho návštěvníka nebo kandidáta? Tak je třeba co vidíme v analytice, tak to je, že lidi prostě neskrolujou. To znamená, že všechno musí být na první stránce. Takže musím vlastně, když tam přijdu, nebo když mi někdo třeba osloví aktivně a pošle mi odkaz, tak mám jako asi 2 vteřiny nebo vteřinu na to, abych toho člověka nějakým způsobem zaujal. To znamená, je to jak to grafické zpracování těch stránek, takže je taková jako matrix stylu, prostě zelená, černá, tak ty informace, aby jich tam bylo prostě dostatečné množství, ale přehledným způsobem vlastně už hnedka na té první stránce, aby se ten člověk vlastně jako by o to zajímal a pak potom četl dál. Ty stránky jsou hodně obsažné, myslím si, že ta inzerce i ty popisy těch pozic jsou jakoby hodně detailní a je to právě proto, abychom jak zaujali na ten první dojem, tak zároveň vlastně, abychom jakoby poskytli veškeré ty podklady, protože a myslím si, že změna práce nebo nalezení třeba první práce je jako prostě složitý a jak to říct, jakoby závažný krok vlastně a ty lidi by se měli mít možnost vlastně dozvědět se všechny informace, než podstoupí nějaké riziko. Takže se snažíme být jako maximálně otevření a aby věděli, co je tady připomně čeká. Super, já myslím, že to může být inspirací pro spoustu společností, které se o tohle snaží. A jak jste pracovali při tvorbě těch stránek s datami o té cílové skupině, na kterou vy cílíte? Aha, a jak jsem mi řekl, tak vlastně jsme to testovali interně, ty stránky, a pak jsme se vlastně ptali lidí, kteří s nimi přišli do styku, co si o nich myslí, jaký je jejich názor na to, a postupně jsme to ladili. A jaká je výhoda toho, že vlastně u vás interně se na těch stránkách podílelo více lidí, vlastně i lidí, ke kterým se pak ty kandidáti nabírají, jaká je to, co je to výhoda tohodle? Já si nemyslím, že to je výhoda, podle mě je to spíše nutnost, protože když jakoby někdo vytvoří nějaké kariérní stránky a se přijde a řekne vám, tady máte prostě stránky nebo bude to vypadat takhle ten profil, a buď to se tam ty lidi budou hlásit nebo ne, tak s tím vlastně nemůžete nic dělat. Jo. Ale ve chvíli, kdy jste jakoby spoluautorem těch stránek, nebo té inzerce, tak si to berete více za své, že jo, máte za to zodpovědnost a zároveň tím, jak to je zpracované, jak to je napsané, tak nějakým způsobem už probíhá ten předvýběr těch lidí. Jo. Že ať se na to hlásí vlastně ti kandidáti, kteří jsou jakoby relevantní pro vás. Jo. Takže podle mě to jinak ani nejde. A kromě té hlavní stránky, kde jste vlastně říkal, že to je nejdůležitější pro vytvoření toho prvního dojmu, který další části těch kariérních stránek jsou důležité? Hlavní stránka je
Na to ty lidi, na to přijde málo kdo, řekněme, úplně na tu landing page. Většinou lidi končí přímo na nějakém konkrétním inzerátu, konkrétní pozice, protože to je jakoby nejvíce relevantní pro jejich hledání. Případně, když je aktivně oslovujeme, tak jim posíláme link přímo na tu pozici, která je vlastně jakoby, na kterou jsou oslovováni. Takže kromě jakoby té landing page, tak si myslím, že nejdůležitější jednoznačně je prostě ta inzerce. No. A když lidi zaujme ten inzerát s tím popisem vlastně té práce, popisem toho, jak bude jejich život vlastně vypadat, když k nám půjdou v následujících letech, tak pokud je tohle to zaujme, tak zkoumají dále, to znamená, dívají se třeba, s kým budou pracovat, takže máme sekci, kde jsou prostě kolegové naši, dívají se na třeba jako rozhovory, které děláme s našimi stážisty nebo tak, a obecně každá ta část těch stránek je si myslím stejně důležitá jako každá jiná, protože dohromady vlastně jakoby tvoří ten obrázek té firmě. A když jsme narazili na ty inzeráty, to je v reklamaci dneska taky velké téma, vlastně i kategorii inzerátů v Era Awards vyhrála vývojová společnost. Máte nějaké tipy v tomto ohledu? Ano, mojím tipem je, že jsme se měli taky přihlásit do té inzerce, protože si myslím, že jsme tam jako silní, a což uděláme. Já myslím, že nemá jakoby smysl nic jako vymýšlet, spekulovat prostě nad tím a snažit se to nějakým způsobem jako přechytračit nebo něco. Ten inzerát by měl prostě zahrnovat jako celou pravdu a popsat celou tu situaci a všechno, co ten člověk bude dělat. No. A když se to napíše, měl by samozřejmě na té tvorbě inzerce se podílet současní vývojáři, aby to bylo technicky všechno správně a kompletní, aby to poskytlo celý ten obrázek. A měl by být hezky graficky zpracovaný, což zase potom je jakoby na grafiky a takhle. Jo. Ale vlastně každá ta věc, každá ta inzerce, všechny ty části toho kariérního webu, tak prošly review mnoha lidí, kteří vlastně k tomu měli vždycky nejblíže, ty dané části. Jo. Takže myslím si, že recept na jako ideální inzerci je prostě napsat to tak, aby když si ten člověk přečte, tak věděl, do čeho půjde. Jo. Různé prázdné fráze, vlastně, jakože třeba mladý dynamický kolektiv a tak pod tím se nedá nic představit. A myslím, že lidi už to ani nečtou vždycky. Jak ty stránky propagujete? Vy jste zmiňoval, že máte hodně návštěvností z organiku. Děláte třeba nějaký placený kampaně? Placené kampaně. Nevím přesně teď, jestli nám něco běží nebo ne. Když jsme vystavovali některé pozice, tak jsme dělali takové jakoby menší kampaně třeba na Facebooku. Tam se to ale úplně nesetkalo s nějakým jako extra dobrým dopadem. Ukazuje se nejlépe asi prostě aktivní oslovování a sdílení třeba věcí na LinkedInu. Jo. Takže zase je to třeba i o tom content marketingu, že když máme nějakou zajímavou věc, třeba jsme měli jednu stážistku loni, která jako žila v Silicon Valley, ale zvolila si za stáž prostě naší společnost, kde jsme si ji líbili právě kvůli kariérním stránkám, tak po té stáži vlastně jsme s ním měli rozhovor a ten měl docela návštěvnost. Jo. Když se nad tím zastavíš, řeknu si, jo, proč někdo, kdo žije v Silicon Valley, dělá prostě jako IT stáž v Ostravě. Takové věci se dějou, jo, takže tohle to prostě nazdílíme na LinkedIn a lidi na to klikají, koukají se na to, protože je to prostě zaujímavé přirozeně. Máte v hlavě nějaké číslo, kolik kandidátů už jste přes ty stránky nabrali? Číslo, konkrétní číslo, nevím, a těžko říct, jako nebo respektive těžko to změřit, jestli to je prostě přes ty stránky, protože říkám, je tam zatím spousta další práce, je tam vlastně to aktivní oslovování přes ten LinkedIn, jsou tam jakoby referral programy a ty kariérní stránky vlastně poskytují ty informace těm lidem. Jo. A de facto v posledních letech jakoby není nikdo, kdo by přišel k nám bez toho, aniž by předtím si to prostě prošel, jo, aby věděl ty věci. No, i ty pohovory vlastně od té doby, co jsme to spustili, tak vypadají úplně jinak. Ty lidi mají prostě ten obrázek, o tom, co je čeká, doptávají se na detaily a doptávají se třeba na ty věci, které, že v každé firmě je vždycky něco, co
čím se jako nechlubí, co se jako nedává úplně na ten web. Takže se my tam jako některé takové věci máme, že třeba nás čeká technická změna, refactoring v některých projektech, takže na to oni se doptávají více, ale jinak v podstatě jako jsme s tím spokojeni. A čeho si vývojáři nejvíce cení na práci v Atlasu? Tak to je otázka spíš asi na ně. Z nějakého důvodu tady jsou a myslím si, že tvoříme dobrou, jak to říct, společnost. A je to asi, když se jich zeptáte, tak si myslím, že jsou to technologie hlavně, protože snažíme se jít pořád jakoby na nějaké té jakoby hraně těch technologií, ať to prostě nezastarává, že jo, protože když se odkládá nějaký upgrade rok, dva, tři, tak je to čím dál tím těžší vlastně to jakoby vylepšit. A dále si myslím, že to je jako dobrá atmosféra pracovní, že je to, snažíme se prostě být taková jako uvolněná společnost, nemáme nějaké jako striktní docházky nebo tak, ale to je dneska asi standard, co asi myslím. A v podstatě snažíme se být v takové pozici, že když někdo v Ostravě a v okolí hledá vlastně jakoby práci v IT, jak chce dělat třeba Joku nebo chce dělat React frontend, tak bychom měli být jako první volba pro ně. Jo, jak technologicky, tak co se týče třeba té atmosféry ve firmě. A samozřejmě i docela zajímavé projekty máme, takže na to taky hodně lidí slyší, protože chcou vlastně dělat něco, co má nějaký impact, jo, co nějakým způsobem prostě ovlivňuje zbytek světa. Mm-hmm. A napadá vás teďka zpětně něco, co byste při tvorbě těch stránek udělali jinak? Nebo máte ještě nějaké další plány s nimi? Tak samozřejmě, jak jsem řekl, prošlo to dlouhým laděním a spustili jsme minimální produkt a pak to postupně vylepšovali. Takže kdybych tehdy věděl to, co jim teď, tak to uděláme rovnou prostě jako perfektní, ale to nejde. A myslím si, že ten agilní přístup k tomu vývoji těch stránek, který jsme zvolili, tak byl jakoby asi poměrně jako dobrý. No, možná bychom se více zaměřili třeba na optimalizaci rychlosti, nějakých těch loading time, těch Google score a tak, už z počátku. A tam jsme úplně neměli nějaké jako know-how extra v tomhle, takže to přišlo až později. No. Ale jinak tam nebyly nějaké velké problémy. Tak já vám děkuju za velmi zajímavé informace. Já se ještě nakonec zeptám, i když jsme na to vlastně narazili, jestli se na vás můžeme těšit i v dalším ročníku. Předpokládám, že to bude v té kategorii pracovní inzerát roku. Ano, ano. Rádi bychom se přihlásili na ten inzerát roku a vlastně kolegové teďka chystají podobné stránky i pro naši obchodní část, obchodní oddělení. Takže rozhodně se přihlásíme i na kariérní stránky roku s tou obchodní částí. Paráda, tak já moc děkuji za rozhovor a zajímavé informace a přeju hezký den. Já vám děkuji za prostor tady k rozhovoru a chtěl bych říct, že ta soutěž se mi líbí a že bylo strašně jakoby fajn pozorovat to a bavit se s lidma na tom vyhlášení a sledovat vlastně, kam to všechno směřuje. Jo? Byli tam skvělé projekty, skvělé stránky, skvělé inzeráty a moc se těším na příští ročník. Moc děkujeme za pochvalu. Díky.